We'll see if I go live. Pídy, jestli se to tam objeví. Jestli tohle vůbec funguje, to se neví. Tripi, pi, pi. Teď se to tváří, že jsem live, ale já se tady teda live nevidím. Takže by bylo velice milé, kdyby mi někdo dal vědět, jestli mě vidí. Já tady vidím, že mě nikdo nevidí. Takže jak toto, kde toto můžu jako najít? To není jako zahájit zde. To už tady probíhá, ano. Jedno očičko, někdo mě vidí, našla jsem to i na Facebooku, kde to běží. Ahoj, Kateřina, zdravím toho, kdo se dívá. Možná tady budeme spolu sami a třeba ještě někdo dojde, nevím, ale vidím, že to funguje. No. Je pro mě tady veliký pokus. Prosím tě, dej mi vědět, jestli jsem slyšet. Jestli to má zvuk. Vidím Facebook, super. A i slyšíš. Vidím Facebook, ale další člověk, třetí člověk, očička naskakují, ahoj, zdravím. Tohle je pro mě strašně jako testovací prostor. Jsem moc ráda, že jste tady, vy tři lidé. Vidím, že jsem slyšet. Děkuju za zprávu. Tak, vůbec nevím, s kým se bavím, ale vidím tady jako na tom vysílacím prostoru, že tady jste se mnou a vidím vaše otázky. Takže je to asi dobrý. To znamená, že se dá ptát, kdybyste někdo chtěli sem jako za mnou do toho online tady studia a povídat si přímo se mnou, tak to je možný, stačí mi napsat a já vám pošlu odkaz, na který se dá kliknout, nepotřebujete k tomu vůbec nic, jo, ani žádný Zoom, ani nic. Prostě dá se vstoupit sem za mnou jako host, pak tady budeme takhle sdílet spolu obrazovku a můžeme tady být ve dvou, ve třech, ve čtyřech. Prostě pojďme to testovat. Ahoj, Majko, děkuju, že jsi mi i napsala, kdo ty jsi. Teď už vidím tady čtyři očička. A tak já jsem teda včera měla velmi veselý den, doufám, že vy jste měli také pěknou sobotu. Moje sobota skončila jak jinak než zpíváním ve stodole s člověkem, kterýho jsem do té doby znala jenom z ulice. Jsme se zdravili s dětma. Takže půjdeme na to. Nejdřív jsem chtěla všem ještě poděkovat, než začnu, poděkovat za vaše zpětné vazby ke kongresovým videím, který mi chodí do zpráv a na který možná ne na všechny jsem stihla odpovědět, protože je jich dost, ale jsem strašně ráda, jak se to hýbá ve vás a že to můžu sledovat. A že mi píšete hlavně, že vidím, že v tom nejsem sama. Mě to taky povzbuzuje, tak jako to funguje obou straně, to povzbuzení. Takže díky. Díky těm, co jste tady ve skupině a spolupracujete různě a účastníte se výzev třeba. To je taky boží, protože co si budeme povídat, každé vaše jedno video mě opravdu rozveseluje a dělá mi dobrou náladu. Tak a jsem ráda, že ta komunita funguje. Takže a jdeme na to. Jo, já to nebudu moc zdržovat, aby moje kocovina nepřevládla nad mojí aktuální chytrostí. Trochu jsem se na to vyspala. A mám tři otázky, na které tedy mohu odpovědět. Je pravda, že ta jedna otázka je tak jako obsáhlá, že to možná bude na díl. Možná z toho bude trochu webinář, no uvidíme. Jak to dopadne, tak to dopadne. Teď zkusím něco, co jsem také ještě neskoušela. A to je sdílet s váma obrazovku, abych vám ukázala ten dotaz celý. Tak. Pojďme to vyzkoušet. Jak se máte vy? Měli jste dobrou sobotu? Byli jste někde? Masopusty u vás taky probíhají. Tak. Já vidím, že další očičko přibylo. Ahoj, teď se pokusím nazdílet obrazovku. Share screen. A hned uvidím, jestli vy uvidíte moji obrazovku. Aha, vaše celá obrazovka, to je to, co by jsem já chtěla. Sdílet celou obrazovku. Zkouším tady, dělám hokusy pokusy. Sdílet také systémový zvuk, ano, prosím. A hlavně sdílet, to chci přesně. To chci, ano. Tady jsem tady, bavím se s počítačem teď. A vidím, že sdílím obrazovku, aha. A takže to musím zavřít, tento stream. A teď vidíte můj stream. Ano, tak ještě chvíli a je to tam. Je to tam a jsou tam ty tři otázky, které jsem dostala. Moc za ně děkuju. A vezmu to od toho, na co budu odpovídat kratším způsobem k tomu, kde to bude delší.
Takže nakonec si nechám Jarku Nekolnou, protože to je velmi komplexní dotaz. Tak, začnu Majkou, která tady je. Majko, ahoj, já vím, že tady jsi. A čtu tady tvoji otázku. Nedávno jsem 5 dní po sobě zpívala Pásly ovce na tvé doporučení. Posílala jsem i do skupiny. Myslím, že to bylo znát s větší jistotou. Máš pro mě nějakou radu, kterou píseň nebo písně bych mohla zpívat tímto postupem s ohledem na můj začínající zpěv, popřípadě čí písničky? Velmi děkuji za odpověď. Tak, já se tady pokusím vrátit zpátky mezi vás. Tak, první otázka byla ta Majky. V pozadí jste viděli moji skákající rodinu. Tak, Majko, já ti moc děkuju hlavně za to, jak do toho jdeš. To je úplně super a myslím, že to je motivační pro spoustu začínajících zpěváků, že to je něco, co prostě nás jako zvedá a hejbá. Já jsem viděla tvoje zpívání, je to super, že to děláš a je vidět, že na to jdeš jako poctivě a pomalu. A to je správně. A zůstala bych u jednoduchých písní, a proto jsem se na to připravila. A napsala jsem si tady nějakých pár, jo, takže jestli máš tuštičku, papírek, tak teď se bude hodit. A vám ostatním, tak jako obecně k tomuhle tomu dotazu. Je dobrý začínat jednoduchýma věcma, které jsou přehledný. To znamená, že nezačínám rovnou jazzem nebo nějakým world music, ale začínám nejlépe českýma a slovenskýma lidovkama. Jo, to pořád dokola, je to z našeho prostoru, rozumíme textu, což usnadňuje všechno. Můžeme se soustředit na to, kde jsou krátký, dlouhý slabiky, no, kde je to písmenko A dlouhý a kde je A, běžela, ovečka, krátký. A přehledný pro naše ucho. Pokud nemáme piano je moc fajn, jo, já ho tady mám a občas si na něj šáhnu, abych si tu písničku jedním prstíčkem pěkně jako vyťukala. Ale není to potřeba, mělo by na to vlastně stačit i ucho a je to dobrý, protože to ucho tím pádem získává trénink. A já doporučuji něco na dlouhé tóny a něco na krátké, na rytmizaci. Já jsem obecně zastáncem, že ty písničky, které jsou jako jasně rytmizované, jsou jednodušší na začátek, než dlouhý tóny, kdy nám není úplně jasný, jak to přechází níž vejš. No, doporučuji fakt jako úplně jednoduchý. Takže, teď se budete smát, jo, protože to budou fakt písničky jako ze základní školy. Ale jsou skvělý. A pro pokročilý zpěváky, jo, zajímavá challenge je si zkusit s těma písničkama potom improvizačně hrát. A zkoušet si na nich různou techniku. Já tomu říkám píseň bezpečí. Když mám nějakou jednu píseň, kterou fakt znám, že o půlnoci mě zbudí a já vím, jak je, tak s tou pracovat dlouhou dobu. Vzít si jenom tu jednu, mít jí rád, já tady mám napsáno třeba Išla Marina do cintorína. To je ta, kde jsou ty schůdky nahoru. Išla Marina do cintorína, za ňou šohajček s kolbičkou vína. No, to hodně se ťape nahoru dolů. Pořád Majko pracovat s tím tělem, to ukazování v prostoru je strašně super. Hrozně to jako čistí. Išla Marina. Rozklíčovat si, kde jsou ty tóny na stejný úrovni a kde je níž nebo vejš, takže to zpomalím. Takže Išla Marina třeba, nebo Okolo Hradce v malé zahrádce, ta je jednodušší ještě, tam je toho míň. Okolo Hradce v malé zahrádce, a zase to zpomalím úplně. Okolo Hradce. Dobrý je, že na tom si můžu cvičit i pevný hlasový začátek. Okolo Hradce. No, jestli se mi to zpívá lehce, jestli mě nikdy nic neškrtí, neškrábe. Pak tady mám napsáno bejvávalo, bejvávalo. Bejvávalo, bejvávalo, bejvávalo dobře. Bejvávalo, bejvávalo, bejvávalo dobře. Da, da, ta, da, da, ta, da, da, ta, da, da, ta, da, da. Taky jednoduchá písnička, zase se s tím dá jako blbnout. Já vím, že máš vnučku, jestli to říkám dobře, dobře to říkám. Určitě s tou vnučkou se potom s tím dá dělat kánon, třeba bejvávalo, bejvávalo dobře. A určitě vás ostatní napadnou další kánony. Jo, klidně sem pište, můžete jako přímo pod to facebookový video psát komentáře. A když vás něco k tomu napadne, tak sdílejte. Jo, tohle je otevřený mentoring a může kdokoliv další přidat svoje nápady.
a náměty. Tak, pak tady ještě, abych zůstala u těch písniček. Prší, prší, největší klasika. Prší, prší, jen celé je, kam koníčky pojedeme. Jo, a zase se to dá úplně. Prší, prší, jen celé je. A fakt si to hezky si to rozdělím. No, a pak s tím můžu zrychlovat a zpomalovat. A pomáhá mi určitě chůze rytmická, taky k té rytmizaci. Když si jako nevím rady s rytmem, tak je super prostě u toho chodit, protože každý chodí rytmicky, to umí každý. Takže se to tam pěkně vejde. Pes jítrničku sežral, pes jítrničku sežral, docela maličkou. Oblíbená píseň mého syna. Ej, točí se mi točí, ej, točí se mi točí, hlas můj poubočí. Taky už je trošku jako složitější, ale je zábavná, že si tam člověk pěkně může otevřít prostor. Ej, točí se mi točí. Já vím, že Majka, která se ptala na tuhle otázku, chodí ráda do přírody. To se skvěle zpívá tohleto venku. Hlas můj poubočí. Tak to jsou ty rytmičtější, ty svižný, ty stakátový písničky. A teď máme legátové, kdy si můžeme cvičit dlouhé tóny, ale zase na něčem velmi jednoduchém, co dobře známe, co nemusím lovit text třeba. A mám tady koulelo se koulelo, které tady bylo i v rámci výzvy ve skupině, to i najdete možná, když dáte koulelo se koulelo do vyhledávače. Koulelo se koulelo, červené jablíčko. A dá se to zpívat pomalu a táhle, stejně jako tálinský rybník. Už se ten tálinskej rybník může posílat daleko. Dobrou noc má milá, ukolébavky dětem. Nejlepší prostě hlasová praxe jsou ukolébavky, protože většinou zpíváte i jemně, netlačíte na to. No, není tam ta moc velká snaha u toho, protože vaším cílem je jenom prostě udělat dobře uchu toho dítěte nebo toho druhého. Takže dobrou noc, má milá, dobrou noc. Já když budu mít chvilku, tak to sem pak přidám do komentářů, tenhle ten jenom soupisek. Tak, to by myslím, že Majko mohlo stačit, protože teď jsem ti tady spoustu písní nahodila. Dlouhé, krátké. A půjdeme na další dotaz. Ať to odsejpá, ať to odsejpá. Takže další dotaz. Já to opět tady zkusím přehodit a přečíst ho. Share screen, už to tady dělám, probíhá, to probíhá. Nikdo nechcete se mít dovnitř náhodou za mnou, kdybyste chtěli si se mnou zaspívat nebo si se mnou promluvit, tak je to možné, si myslím, vaše celá obrazovka sdílet. Ano, tohle chci. Já jsem vyložený jako počítačový to člověk, jo? Já se zlepšuju se, ale... Je to postupně, no, tak. Další otázku, ke který bych se teda ráda vyjádřila tady, je otázka od Silvy Morasten, to je tady tato, úplně takhle tady na krajíku. A to je teda pořádná otázka, která mi, Silvo, v hlavě ležela fakt dlouho, asi tak 3 týdny na tebe už intenzivně myslím, tak doufám, že jsi neměla moc kráčky, ta vkus toho. A otázka je... Dělám hodně žánrů. Všechny jsou náročný, jak teoreticky, tak prakticky, na udržení nějaký průměrný úrovně. Nejlepší by bylo vybrat si jeden, maximálně dva, a ty dělat nejvíc pořádně. Ale na to nemám srdce, protože to se všema žánrama mám jakoby polyamorický. To chápu, určitě rozumíte. Taky tím chce Silva říct, že miluje spoustu různých žánrů zpěvu. Silva totiž zpívá flamenco, zpívá taky indickou hudbu, teď se začala věnovat nějaký sufijský tradici, je neuvěřitelná, jo? Je to úchvatná zpěvačka, rozhodně si ji najděte, Silvu zdravíme a děláme jí reklamu, protože zpívá nádherně a má polyamorický vztah s mnoha žánry hudby a nemůže si vybrat. A na všech mám ráda něco a na každý mě něco specifického sere, chápu. Zároveň ale nic nedělám pořádně a nejsem žádným tak dobrá, jak bych chtěla být, protože není čas kvůli těm ostatním. No, je potřeba to cvičit a ono to totiž nejsou vůbec lehké žánry, kterým se Silva věnuje. Takže pak dávám přednost něčemu nárazově podle toho, kdo si mě najme za peníze jako zpěvačku konkrétního žánru, ale pak zjišťuju, že nedokážu zahrát, zaspívat jiný věci, protože jsem je zapomněla. Rozpadly se zautomatizované struktury, ochably specifický svaly na techniku a podobně.
Mám už dlouho tuhle krizi, kdy se nemůžu rozhodnout, co si vybrat a tomu dávat nejvíc času a jako alibi to mít všechno najednou mám to, že dělám všechno, abych mohla v tomhle všem skládat vlastní hudbu. Silva skládá krásnou vlastní hudbu na základě poezie, zpracovává různé české autory a najděte si Silvu Morasten na YouTube prostě, abyste věděli, co a jak zpívá. Já to mám třeba moc ráda, tu její hudbu. Takže je to pravda, ale zároveň se na to nemůžu vymlouvat. Zatím se trvám v přístupu, že dělám všechno, co mě baví a všechno se zlepšuje postupně, i když mnohem pomaleji, než kdybych dělala jednu až dvě věci. Takže mi potrvá tak 20 let místo 10 být fakt dobrá. Tady by mě hodně zajímalo, co znamená být fakt dobrá. Co je jako pro Silvu ten cíl a jak se to změří tohle. To je obecně moje otázka na hudbu. Jak se to změří a vůbec na umění. Právě jsem si uvědomila, že je to už mimo. Dobře, otázka je, to je odpověď na otázku, co je teď tvé téma ve zpěvu. No tak to je velice komplexní. Zastavím sdílení a vrátím se tam za váma, jestli se mi to povede. Ano. Tak, jsem tu zpět. Tak teď jsem přečetla celý dlouhý Silvi dotaz o tom, že dělá víc žánrů a nemůže si vybrat jeden a já vím, že ona je takový jako vědecký mozek a vždycky jde dost do hloubky. A ano, prostě člověk nemůže přečíst všechny skvělé knihy, nemůže vidět všechny filmy, co stojí za to a nemůže stihnout jít na všechna představení do divadla a ani absolvovat asi všechny techniky, které jsou různě zajímavé. Já to znám moc dobře, Silvo, tohleto. Ale jakoby si to skládám takovou synergickou metodou. Je pravda, že nedělám flamenkový zpěv a ani nedělám ten indický, i když jsem si k tomu taky čuchla a taky mě to svýho času bavilo. A já v tom nevidím problém prostě. Myslím si, že to je hodně o tom vlastně, co chceš jako od hudby jako takový a co chceš od toho zpěvu. Jestli ti to vadí, že si to pak nemůžeš užít, když to není technicky tak dobrý, jak by mohlo být. Spíš bych řešila jako otázku toho, co vlastně, ne co všechno, kde se jak vzdělávám, nebo že honím moc zajíců najednou, ale spíš, kde teď zrovna sídlí moje jako spokojenost, čím se můžu nasytit, co mi dělá dobře. Co si myslím, že je třeba, že chtějí slyšet ostatní, nebo že je pro ně užitečný. Ty jsi jako zpěvačka už velice zkušená, takže jsi schopná si zopakovat některé věci těsně předtím. Já třeba taky na ty bicí hraju v těch Shakespeareovkách, ale jinak na ně nehraju. A pak si je prostě vemu a 14 dní předtím, nebo měsíc předtím na ně fakt cvičím. Jo, a mám prostě fokus na bicí v tu dobu. Ale zároveň vím, že nechci být jako perfektní bicistka, že to není... Není to moje niterná potřeba, takže se tomu nevěnuji zbytek roku, i když bych mohla a mám v tom talent. Tak jo, když máš talent ve vícero věcech, furt prostě to, co rozhoduje, je, co to tebe prostě nejvíc blaží, protože to je to, čím podle mě pak můžeš být nejvíc jako užitečná i ostatní. A dovol si být na sebe tak laskavá, že ta cesta je jako správně i se všema těma různýma úhybkama, které vlastně nejsou úhybky, ale tvoří tvoje jedinečný já. Nikdo druhý takový jako Silva Morasten není a to, co děláš, je podle mě úplně famózní. Možná je trochu problém, že v tom já nevidím problém. Tak co byste Silvě poradili vy? Napište jí. Máte tohleto, že to chcete jako všechno ulovit a teď máte pocit, že nikde nejdete dost do hloubky? Já bych chtěla říct, že Silva se vždycky té technice věnuje, myslím, že minimálně tak rok opravdu intenzivně, jo, že maká. Tak, dobře, tak tolik k Silvě. Žádné další otázky nepřibývají. Vidím, že tu stále ještě jste se mnou. Pokud ne, nikdo se nechcete na nic zeptat. A myslíte, že to je takhle v pohodě? Funguje to takhle směrem k vám? Tak, dobře. Přestanu se tady matlat v nejistotách a vrhnu se na něco, co bude chvilku trvat, než to všechno popovídám, a to je zdravý hlasivek. No, a tak, ukážeme si ten poslední dotaz. A já to tady přehodím zase. Chviličku mi dejte. No, rýmu jsem trochu nastydla včera na tom masopustu. A není se co divit teda. Chodíte na masopusty?
Nebo na takovýhle veselice. My jsme byli letos asi po pátý už, no. Ale poprvé jsme tam něco jako dělali v tom masopustě vesnickým, tak to bylo pro nás moc krásné. Tak. Podíváme se na ten poslední dotaz. Dotaz číslo 3. Jarka Nekolná mi poslala velice zajímavý dotaz. Zdravím, Kateřino. Dostala jsem pozvání od skvělé kolegyně. Mám problém s hlasem. Pracuji v dětském kolektivu, kde jsem před 3 roky úplně ztratila hlas. Nic mi lékaři nenašli. Prý únava hlasivek. Dobrý, tak šla na foniatrii, to je fajn. Pak jsem docházela na terapii tradiční čínskou medicínou. To si myslím, že je taky super. Hlas se mi vrátil, ale zpěv stále moc nejde. Často se mi hlas chvěje a přeskakuje. Tam může být ještě prostě normálně v tom jako schovaný to, že ten hlas zmizel a člověk se cítí jako nejistý s ním. Tak to se v něm odráží a hlasy se chvějí a přeskakují, když se necítíme jistý, že s námi jako budou a zůstanou, nebo když jsme třeba v nějaký zdravotní dysfunkci ještě, můžeme i třeba při nastydnutí. Otázka je, jak často se tohleto děje, to přeskakování hlasu, a to se teďko nedozvím, ale to bych asi řešila. Jak často? Moc ráda zpívám a mrzí mě, že jsem na tom takto. Prosím o tipy na práci s hlasem. Tak, a Jarka se bude dívat ze záznamu. Takže Jarko a všichni ostatní, já jsem tady si úplně udělala k tomu strašně obrovskou přípravu. Teď se budu snažit to nějak polidštit a zkrátit a nedělat tohle vysílání zbytečně nekonečně dlouhý. Tak, zastavila jsem sdílení. Tak já se tady technicky zlepšuju. Tak. Ztráty hlasu jsou velký téma, dějou se ženám, co znám třeba po... Aha, tady mi někdo píše, já dnes 39, takže se plazím, teď už jsem správně kam psát, předtím jsem psal jinam. Aha, dobrý, tak tady už se někdo zorientoval v tom kam psát a bavíme se teď o zdravotním stavu hlasivek. No, to je téma, vrátím se k němu. Tak... Hlasivky prostě citlivě reagují na to, v jaký jsme situaci, kdo jsme a co jsme, a reagují dřív než my na to, když se nám něco třeba nelíbí a máme něčeho už dost. A je to tak, že se nám to třeba jako nelíbí tělu našemu, ale my to úplně nemáme ve vědomí, takže si to třeba vůbec nepřiznáme, že se nám to nelíbí ta situace. A nebo je to pro nás nějakým způsobem silný, intenzivní zážitek, nechci říct, že úplně nutně traumatizující, protože to třeba u těch ztrát hlasu po porodech, nevím, jestli to je vždycky traumatizující zážitek, ale porod je skutečně velmi silný zážitek, po kterém některým ženám odejde hlas úplně, zpěvačkám, které se živily předtím tím, že zpívali. Mám dvě takové kamarádky. Potom ztráty hlasu, prostě velice hodně bych se ptala bych se na to, Jarko, jaký jsem byla situaci, kdy jsem o ten hlas přišla úplně, co se dělo okolo mě, protože hlas je prostě odrazem našeho psychického stavu. O čemž je celý ten kongres, co jsme si teď posílali, a když já pracuji s hlasem a pracuji s někým, komu se ten hlas už vrátil, tak dvě hlavní věci. Čas a velká dávka laskavosti. Jo? Takže denně, málo a příjemně jsou ty tři věci. Jakým způsobem cvičit? Mám pro tebe nějaká tady cvičení i pro vás ostatní, která vám řeknu na konci. To, co jsem prostě chtěla říct, je, že to, jak můžete vysledovat, co vám v životě vadí, je začít pozorovat vědomě sanici. Kdy případně já už to nemám v sanici, ale mám ruku v pěst občas, když jsem třeba jako ve velkém stresu nebo něco dělám. Mám i třeba v kapse tu ruku, ale už si všímám, že mám ruku v pěst, jo, že to je moje zatnutí, protože už nezatínám tady, ale většina z nás zatíná zuby a drží sanici a drží takovou tu bradu, jo, v pevnosti, a třeba je takhle v práci a třeba to tak má celý den a vůbec o tom neví. Takže bych sledovala, kdy zatínám sanici. Vědomě bych to pozorovala. Abych zjistila, co říká moje tělo na ty situace, ve kterých se nacházím během dne. Což souvisí s těma hlasivkama. Jo, hlasivky jsou malinký a velice rychle reagující na naše psychické změny. Tak. Co mě frustruje?
To frustruje můj hlas potom. Je super, že se ti hlas vrátil. Skvělá tradiční čínská medicína, určitě ano. Tak a potom, aby jsme se dostali zpátky k tomu zpívání, jo, jsou věci obecný zvenku, který hlasu škodí, jako je, když hodně křičíme, když jsme jako zbytečně hlasitý, potřebujete místo, abyste na někoho zařvali přes celou místnost, ať vám něco donese nebo něco takového, to ani nemusí být křičení na děti, jo, to může být jakýkoliv prostě hodně hlasitý křičení, když chcete někomu něco sdělit, kdo je daleko od vás, tak lepší je tam vždycky dojít. Jasný. Prach, prašní prostředí velice škodí hlasivkám, nebejt v prachu. Suchý vzduch, klimatizace, všechny tyhle ty věci, to jako ty hlasivky fakt nemají rádi, ale to jsou, ty jsou poměrně jako jasný. Nevyspalost, jo, vyspání hodně ovlivňuje kvalitu vašeho hlasového projevu. To jsou takové úplně obyčejné věci. Jestli dost pijete, jestli je větráno v místnosti a potom tělo, jo? Jak jsem během dne, jak stojím, jak se hejbám, jaký používám svaly, jestli jsem rovně, nebo jestli většinu dne trávím zhrbeně. Jarka psala, že pracuje s dětma, s malýma dětma ve školce, to znamená, že se pravděpodobně hodně předklání, hodně je zvedá, hodně je dolů, takže bych jakoby vyrovnávala tohleto zpátky nějakou kompenzací. Může to být nějaký sport, plavání, chození po lese, jo? Je to úplně jedno. Jakmile to začnete dělat vědomně, tak to tělo si z toho prostě jako bere. Bere si docela rychle. Tak to jsme si zmínili o takových těch jako širších souvislostech, jo? Že psychika a co se mi dělo, když jsem o ten hlas přišla, co se mi děje teďkon, kdy zatínám, kdy jsem v zatnutí, kdy jsem ve frustraci, když jsem vlastně proti tomu, aniž bych si to uvědomovala. A jaký je prostředí, ve kterém se pohybuju, jsou ty věci, které ten hlas přímo ovlivňují. A teďkon, co můžu dělat denně, když chci, aby se hlas, co už se mi vrátil, se začínal dostávat do takové formy, že můžu znova zpívat. Jo? Upozorňuju, že to je prostě práce tak třeba na rok. Není to prostě otázka jednoho magicu, ale je to jako pečlivá, pilná, maličký dávkování, pravidelný, který trvá nějakou dobu. Čas a laskavost, znovu připomínám. Čas, laskavost. Tak, a ty cvičení. Rozhodně bych doporučovala ráno si dát příjemný vocal fry, prostě rozeznít se tímhletím zombíkem, jo? Což snižuje frekvenci toho kmitočtu těch hlasivek na ještě pomalejší, než je mluva. A je to pro ně velmi relaxační. Oni se tím prostě zahřejou a uvolní. Tak. To druhé cvičení, které bych si taky dávala denně, asi jako po ránu, třeba po snídani až, jsou brumenda. Jakýkoliv pořád prostě brumendo je fakt lék a zázrak pro celé tělo. Ve všech těch kongresových videích se zmiňuje, prostě ve všech mých oblíbených technikách figuruje. Brumenděte. Můžete si broukat ty písničky se zavřenou pusou, jste v bezpečném prostředí, Jarko, zpívej si se zavřenou pusou. Jo, tak jako úplně lehoučce, ale můžeš si ty právě ty melodie a jako si to užiješ trochu, ale ještě to nejde ven a ten hlas je chráněný. A to brumendo zase dělá jako dobře těm hlasivkám pěkně. Taky se učím rezonovat do masky, pak to jako nervat. Tak, brumendo a třetí věc cvičení, který bych ještě k tomu přidala, to jsou fakt jako, že zkus si tohleto s tím prostě pracovat třeba fakt rok v těch malých dávkách. Je ham, anebo ma, ham, ma, přesto m otvírat a zavírat. Ham, dávat si jakoby dovnitř tu rezonanci a ven. Má. To je všechno, jo? Úplně takhle jednoduše. A, E, I, O, U. Mé, mo, má, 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 má. Jo? Cvičit ty začátky přes to brumendo, který by mělo tomu hlasu jako udělat fajn a mohl by potom tolik nepřeskakovat a nevynechávat, když s ním zpíváš. Prostě je potřeba mu věnovat jako laskavou konkrétní péči, aby se zase, aby dozrál, aby trvá to čas, tak prostě držím
Sleduju, jestli mám uvolněnou bradu. Máme. Je toho víc, jo, ale je dobrý se nezahltit a nechtít jako všechno najednou určitě. Takže s klidem můžeš taky cvičit pevné hlasové začátky. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. Stvářím jako blbec, jak na sebe tady koukám, ale rozumíme si, zůstává otevřená pusa. A, E, jo, úplně jenom to pustím. Jako fakt nechtít zpívat vlastně písničky chvíli, a když jo, tak si je broukat a zpívat je jemně. Ve chvíli, kdy je mi fakt dobře. Když jsem na tom jako fyzicky dobře, psychicky dobře. A prostě to opečovat. No. A jinak, kdybychom pracovali spolu, tak já bych asi hledala tu příčinu na začátku a pak bych hledala, v jakých situacích vlastně zpíváš a čím je to podmíněný. No. Zabývala bych se určitě psychickou stránkou. Tak, kouknu, jestli jsem tady k Jarce nic nezapomněla. A asi ne. Pevné hlasové začátky, čas, psychika, fraj, zopakuju, fraj, brumendo, ham. Tak a tady mám otázku a to mám radost, protože si ji dokážu i tady přečíst. Ještě to tady dám teda na stranu, tady nějaké věci. Víte mi ještě vteřinku. Dechová cvičení bez zpěvu, než začnu cvičit hlas. Výfuky na sílu bych nedělávala, nic bych nedělala asi na sílu, určitě ne před cvičením hlasu. Zadržení dechu, silové zatnutí břicha po vydechnutí. No tyhle věci bych určitě nedělala, když mám problém s hlasivkama a s psychikou spojený se zpěvem. No. Dělala bych je, když naopak problém nemám. Cítím se jako full of energy, protože to zní. Tady já to přečtu ještě jednou. Jo. A co dechová cvičení bez zpěvu, než začnu cvičit hlas? To ano. Třeba výfuky na sílu, zadržení dechu, silové zatnutí břicha po vydechnutí a procvičení bránice hlubokým dýcháním bez zpěvu. Tak já to vezmu odzadu, protože procvičením bránice hlubokým dýcháním bez zpěvu, to mi zní jako dobře. Určitě vleže v posteli, ale myslím si, že stačí prodlužovat výdechy a že bych tohle úplně nepřeháněla po ránu, jo? Aby se člověk nepředýchal a aby ten stát byl takový spíš jako hladký. A výfuky na sílu, to je úplně nevím, co tím myslí. Jako tyhle ty, že to jako všechno pustím, jo? To bývá náročný na hlas. Spíš bych dělala s nosem asi, dlouhý nádechy nosem. Počítaný pěkně do té bránice, kterou si můžete chytnout, jo, abyste ji rozšiřovali do stran a šlo vám to pěkně i do těch palců. Abyste to cítili, jo, bránice není tam, kde jsou prsa a není tam, kde je pas, ale mezi tím nahmatáte žebírka. Když je nahmatáte, tak nadechujete tak, že to roztahujete do stran. Široký hrudník. A vydechujete stejně tak nosem a počítáte ten výdech. Raz, dva, tři, čtyři, nosem. Jo, protože nos je nejlépe uspůsoben na dýchání. Akorát, že při zpěvu potom už se nadechujeme rozhodně i pusou, jo? Není čas a je to jediná disciplína, kdy je to i vhodné, ale jinak nosem. Takže já bych to dělala jako jemně, nedělala bych tyhle ty silové věci spíš až třeba, když už jsem jakoby rozjetá během toho dne. Jo? Takže dechová cvičení ano, ale s klidem asi. Rozdýchat se je prostě, to je vždycky super, to dýchání dlouhý. I třeba v sedě to může být, že si představujete, že vydechujete do židle, dolů směrem, nebo do nohou. To je moc fajn. A vůbec jako práce s bránicí je trošku ještě na delší povídání a používám ji potom hodně, když chci zesílit hlas, třeba když ho chci rytmizovat a chci si uvolnit a zároveň mít jako uvolněný krk, tak používám ho, když chci jemný tóny, když chci, aby byl slyšet ten dech v hlase, když mě zpívat. Což prosím nedělejte, když máte nemocný hlasivky, jakkoliv, jo? Žádný dyšný zpívání. To není pro ně dobré.
ani vůbec žádný prostě hlasový efekty, jo, zpívat pouze jednoduchým svým vlastním hlasem v těch polohách, které jsou mi příjemné. Tak, já moc děkuju za otázku. Jestli ještě někdo něco máte, tak se ptejte, jsem tady. Kdybyste chtěli se mnou potkat osobně, tak můžete, mám tady stodola, tady takhle. Pracuju ráda tady, protože je tady hodně místa a taky je tady super echo, nebo je to tady velké. A co jsem chtěla říct je, že se tady dá taky dobře hýbat, protože hodně často se mnou tančí a cvičí, když člověk přijede na lekci zpěvu. Ne vždycky samozřejmě, děláme taky s mikrofonem. Můžete sem prostě dorazit za mnou, bydlím mezi Prahou a Plzní. Jo? Je to 40 minut od Prahy a 30 minut z Plzně sem k nám. A taky občas teda do té Prahy zajedu. A tak to solovky jsou, budou. Mám i půlhodinový formát na takovou jako první pomoc rychlou online. Můžete přijet naživo, můžeme to kombinovat. Pak jsem chtěla říct kongres. Ad kongres jsem chtěla říct, že, a to vám pošlu asi zítra, nabídku, protože jsem zjistila, že mám takovou jako úplně obří knihovnu kongresovou, když jsem teď stříhala ty videa, to bylo hustý. Jsem zjistila, kolik jsem toho vlastně jako natočila za ty roky, co to dělám. A kolik je v tom jako moudra. To je prostě fakt jako knihovna jednotlivých lektorů, kde si můžete jako přijít a na tu klíčovou otázku si jako vyhledat odpověď. Takže vám pošlu, jak se dostat k balíku všech těch videí. Tak, na to čekejte, nebo vyčkejte, přijde do zprávy. A ještě jsem něco chtěla. Jo, Zpívej zázračně je stále ještě dostupné. Mělo by začínat ve čtvrtek. Tak ženy, kdo tu jste? Pojďte se mnou zpívat zázračně. Ano, je to půlroční program, protože nic efektivnějšího jsem nikdy nevymyslela. Protože za to půl roku je to jako tak pravidelný a ta pravidelnost vás vede a ta parta vás vede, že to dokážete. Takže se fakt jako dějou ty velký skoky a je to díky tomu, že to trvá tak dlouho ten program a že je takhle jasně daný, že má jasný témata a jasný časy. Tak místo je, přijďte. Tak a ještě něco, to je asi všechno a tady vidím ještě jednu otázku, tak já ještě zodpovím. Já to dělám, jak píšu, ale jsem mnohem trochu jiný, to je pravda. A já už vím, kdo mi píše, to mi totiž píše Zdeněk Gause. Zdeňku, ahoj, já totiž nevidím tady jména, ale vidím ty otázky a teď už jsem tě v tom rozpoznala. Po ránu se cítím nejlíp, tak to je super, a zpívá se mi nejlíp. Mhm. Ale neučím zpívat, tak své metody nedoporučuju. Zdeňku, určitě to dělej tak, jak to dělá dobře tobě. Jo? Každá metoda by měla být prostě profiltrovaná skrz vaši osobnost, to, kdy, jak, vám, co funguje a vlastně čím víc se znáte, tím líp pro vás. Zdeněk se zná už sakra dobře, že jo? Dělá to dlouho a dlouho pracuje se sebou a je velice vytrvalý a pečlivý a je to fakt super. Fandím tomu moc. A doufám, že pro nás tady udělá nějaký vstup o využívání umělé inteligence při zpěvu, protože on s tím nějak pracuje a já nejsem schopná to úplně pochopit jak, ale vím, že dělá nějaký sbory, si dělá a učí a i zpěváka zpívat a tak. Takže doufám, že udělá nějaký vstup, čímž ho vyzývám teď tady Zdeňka, aby se podělil o to, o čem já nemám ani páru. A prostě filtrujte to sebou, jo? Vy jste ten lakmusový papírek, vaše tělo, furt právě hlídám, jestli je mi jako v tom dobře. Jo? Pro mě třeba dělat po ránu tyhle ty jako rychlý a hust, jako drsný nebo silový věci je úplně nepředstavitelný. Já potřebuji to, co jsem schopná dělat, tak jako hodinu a půl potom, co vstanu. Já mám pomalý rozjezdy, kdy potřebuji tancovat nejdřív po kuchyni a mám ty malé děti, které to taky hodně ovlivňují. Takže vycházejte ze své situace a ze sebe. Zdeňku, zkus to zjistíš až to, když nám to pustíš do skupiny něco o těch AI zpěvácích, tak uvidíme prostě, jestli je zájem nebo ne. Jedině tak to zkusíme. Já vám děkuju všem, co jste tady byli se mnou, že jste tady se mnou byli v mém takhle poprvé s otázkama. Dejte mi vědět, když to uvidíte ze záznamu, jak se vám to líbilo, protože bych mohla třeba zavíst něco takovýhleho tady pravidelně ve skupině. Doufám, že když to třeba bude pravidelně, tak někdo i sem vlezete za mnou do toho studia, což takhle online lze, když máte kamerku a mikrofon v počítači. A je to fakt jednoduchý. Takže se toho nebojte. Zpívejte především tak, aby vám u toho bylo dobře. Vy jste prostě ty hlavní rozhodčí. I kam půjdete. A cest je mnoho.
Takže to hlavně to nevzdávejte. Tak. Děkuji vám moc všem za účast. Ještě nějaká otázka, těch pět očíček, co zde máme? Myslím, že jsme to pěkně sfoukli. Kongresová knihovna bude. Majce sem napíšu ještě do komentářů ty písničky, o kterých jsem mluvila. A prostě jsme tady dál a pokračujeme v příštím měsíci. Ve skupině v únoru uvidíme, jaké si dáme téma ještě. Kdybyste někdo měli něco, co sem chcete sdílet do té skupiny, tak od toho ta skupina přesně je. To je komunitní prostor pro všechny, co se zabývají hlasem. A teď bylo a ještě chvilku bude téma zpěv. Zase se dostaneme i k tématu zdravé řeči. Jo? K těm hlasivkám, to jsem zapomněla. Někdy vaše hlasivky můžou trpět, když máte špatnou mluvní polohu. Jo? A to pak může jakoby je ovlivňovat třeba i k tomu zpívání, že můžou být vlastně víc unavený z toho. Takže, ale o řeči bude řeč příští měsíci, asi až v březnu, protože bych ještě teďkon v únoru ráda tady nechala ten zpěv, když jsme takhle teď do toho ponořený, tak si ho ještě chvilku si ho necháme. Když se vám bude líbit tenhle ten online mentoring, který tady se snažím provádět, dejte mi prosím vědět, vaše zpětná vazba je pro mě velice důležitá. Ta mi ukazuje, kam dál jít s tou skupinou, já bych ji chtěla udržet a nechat ji živou, i když Facebook teďkon hodně snížil dosahy ve skupinách, kde je hodně lidí, což tady u nás je. Děkuju moc, že tady jste, je vás tady přes 900. Možná nás bude i 1000 jednoho dne, jsem zvědavá, budeme pak slavit. Tak, mějte se krásně, dejte mi vědět, jak vám tohleto fungovalo, jestli vám to pomohlo, jestli vám to k něčemu bylo dobrý. A když budete mít cokoliv se zpíváním, tak sem do té skupiny. Jo, vůbec se toho nebojte, otvírejte, co sami děláte, mluvte o tom, jak to děláte, protože nikdy nevíte, koho zrovna to vaše slovo inspiruje. Tak, já tady končím, mějte se krásně. Ahoj a uvidíte to ze záznamu.